V profesorském sboru máme letos 2 změny. Vítáme zpět profesorku Červotočkovou. Bude učit péči o kouzelné tvory, dokud je profesor Hagrid na dočasné dovolené. Rovněž přivítejme novou učitelku obrany proti černé magii, profesorku Dolores Umbridgeovou. Jistě se připojíte a popřejete paní profesorce štěstí. A nyní školník pan Filč mě jako obvykle požádal, abych vám připomněl. Děkuji vám, pane řediteli, za vlídná slova na uvítanou. Je v skutku báječné vidět vaše chytré a šťastné tvářičky plné úsměvů. Jsem přesvědčená, že se z nás stanou velmi dobří přátelé. Ministerstvo kouzel od jak živa považuje vzdělávání mladých kouzelníků za životně důležitou věc. Úkol předávat starodávné dovednosti musí být vykonán s naprostou vážností. Přestože každý ředitel vnesl do této historické školy něco nového, jedná-li se jen o samoučelný pokrok, je třeba ho potlačovat. Tedy rovnováha mezi starým a novým, mezi stálostí a změnou, mezi tradicí a inovací. Uchovejme to, co musí být uchováno. Zdokonalme, co je možné zdokonalit. A odstraňme praktiky, které by měly být zakázány. Děkuji, profesorko Umbridgeová. To bylo skutečně nesmírně poučné. Jak jsem již říkal. Pán Filč mě jako obvykle požádal, abych vám připomněl, že kouzlení na chodbách mezi hodinami je zakázáno. A mnohem dalších věcí, ke kterým by mohlo dojít. Seznam těchto přestupků můžete najít přibitých na jeho dveřích. Moje babička říká, že v denním věštci píšou blbosti. Dokonce zrušila předplatné. Viděl jsem tě. Jsi jenom zatracený podvodník. Já nepodvádím. A moc dobře to víš? No jasně, nepodvádím. Jo, to je fuk. No, tak se ukáž. Interpretace snů je nejdůležitějším odvětvím věštění. Vnitřní oko vidí to, vůči čemu je okolní svět slepý. Co tady děláte? Vůbec si mě nevšímejte. Víte, profesorko Trelawneyová, je to tak? Navrch mým učitelským povinnostem mě ministerstvo požádalo, abych zastávala funkci nezávislé pozorovatelky tady v Bradavicích, jako bych byla Corneliusovými očima a ušima. Nemáte se vůbec čeho obávat, pokračujte, prosím. Jako bych tu vůbec nebyla. Aha, jistě. Jen jednu otázku, drahá. Jak dlouho už tenhle předmět vyučujete? No... téměř 16 let. Dlouhá doba. A byl to Brumbál, kdo vás jmenoval? Ano, byl. Ach, no... interpretace... Ještě jedna věc. Pokud by vám nevadilo, mohla byste mi něco předpovědět?
Co prosím? Něco předpovědět. Snad vás moje otázka nezaskočila? Jistě jste ji předvídala. Co prosím, něco předpovědět? Vnitřní oko nefunguje na povel. Ale jděte, stačí maličké proroctví. Nic? Smůla. Ne, počkejte přece. Myslím, že něco vidím. Ano, vidím něco temného. Jste ve velmi velkém nebezpečí. Rozkošné. Jste skutečně ty nejnepořádnější bytosti. Bůh ví, že jsem se vám snažila pomoci. Naučit vás disciplíně a respektu vůči pravidlům. Vážně jsem se snažila nastolit pořádek. Chtěla jsem navrátit pořádek na místa, kde vládl chaos. A podívejte se, co jste mi provedli. Já už víc nezvládnu, ale musím. Musím si udržet autoritu. Někdy se prostředky dají ospravedlnit úmyslem. Určitě. Nikdo mě za to nemůže vinit. A když jste mě donutili vyřešit to takto, dokončit to takovýmto způsobem, pro vyšší dobro, dělám jen to, co musí být vykonáno. Harry. Pojď dál. Jen pojď. Za chvíli začne hostina. Díky, Rone, ale nemám moc náladu. Vlastně ani já nemám hlad. Jen běž. Vážně, budu v pohodě.